Co se to tu děje? Jmenuji se Mise. Mé jméno znamená krásný květ. Jsem hlavní postavou v tomto příběhu. Jsem velmi bohatá. A žiju zde ve vesnici. Ničeho nikomu nepřeju. A mé srdce zžírá závist. Nezávidí jenom krásu, mládí či velký majetek. I dobrá nálada a přátelství mezi lidmi ve mně budí zlost a zatrpnost. Jsem Yukiko. Mé jméno znamená štěstí a Akiko je má sestra. Její jméno znamená pocit. Jsme služky zlé paní. Rodiče nám dávno zemřeli a tak od útlého dětství vyrůstáme mezi křikem a bytím do mě pyšné paní. Jsme vedlejší, ale dost zásadní postavy v tomto příběhu. Jsem také služka. Zlá paní si na mě vylévá jen vztek. Jsem osobní rádkyně zlé paní. Když jsem paní po boku, ta informují o všem, co se děje v jejím domě. Jsem ninja. Když se zlá paní potřebuje někoho zbavit, musím to udělat. Jsem kuchařka zlé paní a je to hrozné. Nemůžu vařit nic jiného než japonskou kuchyni. Jsem také služka a už tu asi nevydržím. Ale co mám dělat? Nemám kam jít. Jsem písečka a uvisí tady v domě. I když je uvizeno, zlá paní pořád nespokojí. Jsem také písečka. Zlá, zlá paní není dobré. To jsou ale božáce? Dobré. Máme pro tebe rybičku. Co to dělají? Hrají se s drakem. No tak to pardon, ale kdyby si hráli s drakem, tak to se vypadá jinak, ne? No tak se hrají s něčím jiným, já nevím. Hráli jsme si s černou kočičkou a zapomínali tak na všechna příkoří, která se nám v domě dělá. Kočička se s námi mazlila a my vždy nechávali kousek našeho jídla, aby nebyla hladná. Co to tu děláte? Tak když máte tolik času si hrát s černou kočkou, můžete pro paní, která vás živí, já třeba tohle. Nebo tohle. No a nebo taky tohle. Je tady slá paní. Co
odkrývám to, co je skryto v budoucnost. A máma, pojď. Znám odpovědi na mnohé a nesnadné otázky o přítomnosti. Paní bude mít jistě spoustu otázek, alespoň si něco vydělám. Dobrý den, zásah. Chcete znát svou budoucnost? Samozřejmě, že chci, nepovídej. Ale paní, budete muset takhle. Jste krásná a bohatá. Ale za 6 let budete mít tady vrásku. A tak to ne. Nebudete již bydlet při pichu a blahobytí. Tak to určitě. Budete je šťastná a veselá. Jakže budu? Já snad nejsem dost veselá. Jsou krásné sochy, co? Ano,
Vyřezala se mi ze dřeva. Ztratila se jí prý nějaká kočička a tak išla hledat. A co to bylo za dřevo? Nevím, ale říká, že se ostrova Hokkaido. My jsme také z ostrova Hokkaido. Také hledáme kočičku. Černou jí neviděla jste jí. Neviděl, ale kočičky, které jsou opuštěné nebo vyhnané a nebo ustaré, odchází do kočičího paláce v horách Inaba na ostrov Kyushu. Ale je to prý nebezpečná cesta a nedoporučovala bych vám ji postupit. Lidé, kteří se na ostrov vydají, se už nikdy nevrátí. Ale my se tam musíme vypravit. Musíme ji najít. Byla to naše přítelkyně. Kdo chce kam? Pomozme mu tam. To je takové přísloví, které se u nás říká. Musíte tímto směrem. Ale varuji vás, je to opravdu nebezpečné. Tak děkujeme. Naschledanou. Thank you.
palác byl obrovský a tak krásný, jako by v něm bydleli boháči. Všude kolem a čistý. Co si přeje? Jsem Jutiko a tohle je má sestra Akiko. Na nás se myslela, aby jsme byli do domu, švědli jsme si kutičku. Proč by se vám měla černá kutička jít, když je zlávení blížná? Je tady, můžeme jít vidět? Je to naše přítelkyně, pomohla nám, když jsme to rozkutné a zoufala. Ale, dubek se jí až k nám. Provedu vás naše kutičí plác. Zde máme kutičí školu. Ano, i kočky se musíme dělat. Tak pojďte, máme pět myší. Správně, Kozi. Také tu máme mnoho různých sportů. A také pečlivě dbáme na svoji hygienu. Všichni packy nahoru! Jdi nováčky, prosím. Kde je černá kočička? Moc si přejeme vidět. Kde? Kde bych tam jít? No přece někde tady, ne? Tak kdo jsi jamská kočko? Tohle jsou moje dvě kamarádky ze celého světa. Omlouvám se, já už to neudělám. Omlouvám se. Černá kočičko, jsme tak rádi, že tě vidíme. Moc se nám chybíla. Půjde s námi do domů, že ano? Domů? Můj dům je tady, děvčata. Já jsem čistá. A nezlobte se na ostatní kočičky, že nám chtěli ublížit. Neznají vás. Mají špatnou zkušenost. Nevím, já paní chce, aby se s námi vrátila do jejího paláce. Já vám něco poradím. Řekněte zlé paní, když se vrátí, pokud si pro mě přijde. Prosím vás, to hrozně ruší všechny, i ty herce, i nás. Všichni na mě byli zlí. No a tak jsem začala být já zlá na ně.
samozřejmě závislý a nenávislý člověk. Omlouvám se, Kripo, a můžu být vy bez rodičů. Jste musel snášet moji zlost. Ale hodné Misaki stal naším šťastným domovem.